večer, dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer. Dovolte, abych vás přivítal na čtvrtém televizním přenosu z našeho kabaretu U zvonečku. Dobrý večer. Vždycky říkám dobrý večer vám u televizoru doma i dobrý večer vám tady u nás v sále. Já to dneska řeknu úplně jinak. Dobrý večer vám všem dohromady najednou. No to. Dobrý, když vás takhle vidím, samé známé tváře, tak mě vždycky napadá ta písnička, kterou když si napsal Ivo Rubín, když viděl tolik známých tváří, pane kapelníku, kdybyste byl tak laskav, víte tu písničku, jak viděl Rubín ty známý tváře, kdybyste byl tak laskav, pane kapelníku, ano. Neslobte se, moji drazí, že si o vás zaspívám, vždyť to bude jenom žertem, jak už já ve zvyku mám. Věřím proto, moji drazí, že se nikdo neurazí a mě za to moje nohy nepřerazí. Všechno žert je, pravím vám, proto pozor, začínám. Támhle ten pán u stolu, ten tu denně bývá, včera ale zapomněl zaplatit si piva. Trádada, ale zlobte se proto na mě, trádada, dá to já jenom tak. Tady sedí u stolu zase jenom dámy, věřte mi to nebo ne, hned bych seděl s vámi. Trádada, dá, nezlobte se proto na mě, trádada, dá to já jenom tak. Tam pán šedivý tež mě k verši přiměl, vždyť on z našich programů, prosím, celý zešedivěl, račte se podívat. Trádada, dá, nezlobte se proto na mě, trádada, dá to já jenom tak. Tam tři dámy sedí zase s jedním pánem, nech mu pán Bůh pomůže, s ním dnes bude amen, chudák. Trádada, dá, nezlobte se proto na mě, trádada, dá to já jenom tak. Křížovkář pan Mařatka, výbušný jak benzín, 30 let už studuje, jak by vyšel z penzí. Ha, trádada, dá, nezlobte se proto na mě, trádada, dá to já jenom tak. Všichni sing, trádada, dá, nezlobte se proto na mě, trádada, dá to já jenom tak. Dovolíte, přátelé, to byla jenom taková rozcvička, to ještě nebylo číslo programové. Program právě začíná. Dovolte, abych vás ještě jednou tedy přivítal v kabaretu U zvonečku. Roku líbám. Jak vidíte, z přiložené slečny, přistavené slečny, promiňte. Začneme kupletem z roku 1928, je to starý kuplet. Pokud máte zájem o angličtinu, prosím, nebo jiný jazyk, ale v tomto případě pouze o angličtinu, račte bedlivě poslouchat, můžete se něco naučit, třeba I am also window, což je v moravském překladu, jsem také okno. Prosím, račte, to už jsem pochytil po prvním poslechu této krásné písně, kterou kdysi dávno napsal Ruda Jurist, a která se jmenuje, anglicky prosím, Anči Svičo. Za když do Prahy přijel za svých mladých let, baráčnické hudbě tahal bupen na výlet. Mistr John je z Honzy dnes, a když v baru tluče jazz, nasadí anglický klid a zpívá When She Sweet. When She Sweet cows walk away, 7 days to the center of the pure island, water shell who said, and rice, ancient my own boldness, I'm a wet little, chef of the people, old lady mister, mess up my sister, when she meet, and rabbi do be, count you my slice, when she met. Národ jása na tou písní, až ho chytá křeč. Bože, tato angličina, to je skvělá řeč. Kdyby však tu píseň vzal a pomalu zaspíval, překvapen by shledal pak, že zní to asi tak. Anči smyť, vklouznu oknem v byt, sendvič dej, story zan dej a rum dej pít. Aj letem, fotr šel tu sem, fair nice, Anču majznul portvišem. Amat ten lítl,
Čap ho nepípl, ohledy mistr, nesnes pa sistrch, sistrch ančumít, a rum mi tu pít. V koutím majsněj lajsou lajsmejčil s ním pit. Vidíte, že naučit se anglicky je velice jednoduché a snadno to pochopí i malé dítě. Teď si to dáme ještě jednou hodně rychle a to bude pro ty pokročilé. When she swing, crowds walk out with 7 days stories on the ramp and y'all. I let them water shell who said, and rice, and she my own poetry. Yeah, I'm our little temple and people. Oh, lady, mister, let's say my sister, sister. When she be, ramp me to be, couch in my slice, when she bit. Smejčil s ním byt, s tím lumpem. Teď, když mají všichni dokonalou průpravu v anglickém jazyce, můžeme vám s klidným svědomím nabídnout klasika ze zámoří Bude to žert o jednom dějství na motiv Marka Twaina Hannibalův sňatek, tedy vzhůru do země neomezených možností. Uctivá poklona, jste prosím majitelkou Ústavu pro zprostředkování sňatku? Zajisté, račte si přát. Vybral jsem si ze seznamu asi 50 jiných kanceláří právě vaši. Prosím. Děkuji. Mám dojem, že je to seriózní podnik. Zajisté, pane? Hannibal Plunkett. Těší mě. Hodláte-li se šťastně oženit, nemohli jste se obrátit na lepší kancelář, než je můj podnik. Těší ano, ale... se té nejlepší pověsti. A za celou dobu své existence jsem nepoznala nejmenšího neúspěchu. Zde prosím, ano. Račte se přesvědčit. Tady, prosím. A tady se prosím podívejte. Toho pána jsem dvakrát šťastně oženila. A jelikož znovu ovdověl, přeje si, abych ho oženila po třetí. To mě velmi těší, prosím, ale ano? K věci. Prosím. Mám málo času. Prosím. Byl byste tak laskav a sdělili mi svoje podmínky a požadavky? Samozřejmě. Prosím. Zajisté, ano. Tedy jmenuji se Hannibal Plunkett. Těší mě. Býval jsem majitelem velké továrny na obuv, ano? A podobné zboží. Býval. Nyní jsem ji prodal a žijí v soukromí. Aha. Samozřejmě tím pádem mám více času než dříve a proto jsem se rozhodl, že se konečně ožením. Vynikající nápad, pane továrníku. Měla bych pro vás mladou, skvělou dámu, asi tak, no, 24 letou. Pokud jde o věk, to je mi docela fuk. Je sice ovdovělá. Pokud jde o stav, to je mi taky fuk. Trváte na nějaké mění? Nemusí mít ani košili, to je mi fuk, všecko dostane. Dobře, tak se domnívám, že tato by se vám velice líbila, prosím. Jakou má váhu? Váhu? Promiňte, nevážila jsem ji, ale její povaha, pane. Její povaha je mi docela fuk. Jak je vysoká? Asi jako já. A kolik, prosím, měříte vy? Prosím. Buďte tak laskavá, prosím. Prosím. 163, prosím, to by bylo výborné. Jestliže ta dáma má opravdu... Já už jsem vám říkala, milý pane, že ta dáma je vynikající. Prosím, prosím, prosím. Krásně maluje a hraje na klavír, pane továrníku. Pokud jde o hudbu a malířství, to je muž úplně fuk. A mohla byste mi sdělit délku její nožky v centimetrech? Asi jako já. Prosím, račte se posadit. Nožičku. To není ode mě. Prosím. S dovolením? Prosím. 16 cm 4 mm. No prosím, to by se souhlasilo. Jestliže ta dáma má právě takovou nohu jako vy, ožením se s ní. Prosím, přiveďte mi. To nepůjde tak rychle, pane továrníku. Kdybyste byl tak laskav a ráčil posečkat aspoň do zítra, ano?
Nemám mnoho času. Abych se přesně vyjádřil, mám velmi málo času. Řídím se, prosím, důsledně heslem čas jsou peníze. Prosím. Přestože už nemám fabriku, mám stále mnoho co dělat. Vidíte, prosím, laskavě, on je dámě, že se jmenuji Hannibal Plunkett. Prosím. Že jsem byl továrníkem veškerého zboží obuvnického. Prosím. A nyní, že žijí v soukromí s důchodem 600 tisíc dolarů. Prosím. Ovšem, pakliže ona dáma váží více než 60 kilo, a jestliže její pas nemá dvakrát takový objem, jako její hrdlo, a její hrdlo nemá dvakrát takový objem, jako její záloktí, pak by bylo zbytečné ji, prosím, obtěžovat. Úplně zbytečné. Prosím, prosím. Naprosto s vámi souhlasím, pane Hannibal. Pane. To je vaše křestní jméno, že? Ano. Hezké. Já se jmenuji Hortenzie. To je mi docela fuk, jak se jmenuje. Dobrá, já se pokusím pro vás všechno vyřídit a zařídit, jen bych ještě ráda věděla, jak jste přišel právě na tyhle rozměry. To je velmi jednoduché, mám. Dočetl jsem se v jednom sochařském časopise ostatně. Mám ho s sebou, vidíte, zde to mám podtažené. Ideální typ ženy závisí na přesných proporcích tělesných. Hrdlo musí být dvakrát tak objemné jako záloktí a pas musí mít dvojnásobný objem hrdla. Ano. Noha musí měřit něco mezi 16 až 17 cm a váha musí být na nejvýš 60 kilo. Prosím, já jsem si uměl, že jestli se opravdu jednou budu ženit, pak moje nastávající musí mít přesně tyto ideální rozměry. Prosím, a neslevím ani gram, ani centimetr. Naprosto s vámi souhlasím, pane továrníku, pokusím se pro vás najít ženu, která bude mít tyto ideální rozměry. Já vám děkuji. Prosím. Ještě maličkost, prosím. Nakolik, že se odhaduje vaše mění? Už jsem vám to říkal, madam. 600 tisíc dolarů. Ano, děkuji vám. Já taky děkuji. Děkuji. Moment, prosím. Prosím. Když se tak na vás dívám, byla byste tak laskavá, mohla mi věnovat ještě okamžik svého času? Samozřejmě, pane. Prosím. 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 Záloktí? Ano. Výborně. Vaše hrdlo? Ano. Ach, to luchtá, pane Hannibal. Váš pas, jestli dovolíte? Ale pane Hannibal, co kdyby nás někdo viděl? Viděl, neviděl, to je mi docela fuk. Ano. Ano, přesně dvakrát takový objem jako hrdlo. Ano. Dovolíte, pane? Prosím. Ale pane Hannibal. Prosím vás, máte tady někde nějakou váhu? Váhu? To ne, ale já jsem se dneska vážila a vážím 60 kilo. Ano, důkaz? Důkaz tady mám, prosím. Tady, ano, lísteček z automatické váhy. Prosím. 60 kilogramů. Ano. Madam, ožením se s vámi. Aha, ale co to povídáte? Pane továrníku, je to sice pro mě velice lichotivé, ale nemůžete vědět, zda už nemám muže. Muž nemuž, to je mi docela fuk. Hlavní jste, prosím, vy. Samozřejmě, že hradím všechny výlohy spojené s námi. Ach, to je naprosto zbytečné, já jsem totiž vdova. A přiznám se vám, pane Hannibal, že i já bych vás mohla milovat. Milovat nebo nemilovat, to je mi dočista fuk. Prosím, žádné vzdechy, madam, rychle se připravte, nemáme mnoho času, zítra se vezmeme a pojedeme okamžitě na svatební cestu. Čas jsou peníze. Hannibale! Ostatně, máš pravdu, má drahá. Ano. Na co čekat až do zítřka? Ano. Ještě dnes budeš se mnou v ráji. Má-li už naše dnešní představení mezinárodní charakter, bude i následující šanzón Zahraniční proleniance. Pochází z pera polského satirika Jerzy Jurandota a mnohým pamětníkům, doufám, přijde vhod. Šanzón má název High Life a český překlad pořídil doktor Jiří Červený. Jeden pán a paní, tak ctnostně vychovaní, že všem svou vznešeností sloužili za vzor ctnosti. Nádherný palác měli a v garáži bujk skvělý.
Z pokoje do pokoje lokajů pluli roj, a kam jenom zrak padl, tam ve dne v noci vládl. High life, magnifique, élégant, bon ton, savoir vivre, pardon. I v důvěrnostech dbali, vždy na styl dokonalý, ten pán a jeho paní, tak byli vychováni. Když pán podléhal touze, ač mohl vejít pouze bez caviků a ptaní do ložnice své paní, tu vždycky taktem veden vizitku poslal předem. Inu high life, magnifique, élégant, bon ton, savoir vivre, pardon. Však jednou proti zvyku k ní vstoupil bez caviku a v září novoluní milence spatřil u ní. Jej proklál chladným okem, nerval se se svým sokem. Sa vzdálen mravů davu, jen chladně sklonil hlavu. Však ráno za ty pletky milenci poslal světky. High life, magnifique, élégant, bon ton, savoir vivre, pardon. Pak v lese v mlze kránu pán postavil se pánu, žaket, monokl v oku a vzdálenost 100 kroků, vždyť urážku cti dámy lze smít jen bambitkami. Háj zahřměl dvojí ranou, 2 kulky hvízdly stranou, a pak vše v klubu pánském skončilo při šampaňském. High life, magnifique, élégant, bon ton, savoir vivre, pardon. Pak ráno řekl pán paní, nač marné citu lhaní, buď zdráva, mnoho ztrácím, však svobodu ti vracím. A ona dí, můj milý, své štěstí jsme jen snili, buď s Bohem musím jíti, jen pro něj chci teď žíti. Pomoh jí do kožichu, políbil ruku v tichu. Inu high life, magnifique, élégant, bon ton, savoir vivre. Pardon. Když na Prahu už byla, tu krev v něm zabouřila i vzkřikl v žalu lítem, jinak obdo, však víte, tu vrávora jít vřískla a přes ústa ho třískla a pak už v žalu ručem mu klesla do náruče. Ach ty, řekla, můj milý. A tak se usmířili. Inu high life, magnifique, élégant, bon ton, savoir vivre, to pardon. Na tomto místě bývá obvykle taneční groteska nebo parodie. My víme, že zvyk je železná košile. A proto uvádíme na scénu našeho kabaretu Nestora tohoto žánru, kterému tleskalo publikum celé Evropy. Bravo, bravo, bravo. Je to, jak říká správně naše tabule, věčný mladík Joe Jarský. A protože už má 70 pryč, vybral si tanec španělský, který nejlépe odpovídá jeho temperamentu. Ano, španělská parodie. A to je temperament
paprika, feferony a tak dále. No, caramba. Ale na to se musím převést, na tu parodii. Já tady vidím hodně paní a dívek. Co myslíte, milé dámy? Smím se odhalit? A nebo tady chcete zůstat ještě? Tak zůstat, odhal, tak je to na vaše přání, vy to vydržíte, to moje odhalení, bude to také na vaše vlastní nebezpečí? Na vaše risotto? Co to připadám, riziko? Protože postava, kterou teď uvidíte, ta vávo pomstí. To je tělo, co? Mladá paní, to je vzrůst, víte, co? Ta výška, ta šířka a ta nížka. A ta šiška. No je to luxus přírody, to je marný. Luxus přírody, na mě si ta příroda zahýřila, panečka. Ta si na mě zadovalila, ta se na mě rozšoutla. To je škody nadělaný na jednom těle, to se nevím. U nás doma mě říkají přírodní katastrofa. Živení bolova. Ale já jsem mrňousal, já jsem šlachovitý, víte, já jsem co šlacha, to sval. A co sval, to šlacha, a tohle to je hra svalu, panečka. Si hrajou, je to tam vzadu vidět, jak si hrajou? Oni si hrajou na jukandu taky, víte. Ale to nevadí, já si vemu jiné prádlo. A bude španělská parodie, sem vedle přijdu hned. Tohle to byl původně koberec, Perzián. To stálo na náměstí před jedním obchodem s kobercem a před výkladní skříní. Mezi dveřmi bylo to tam vystavené jako zboží a byla na tom cedulka. Zde se pletou koberce. No já šel kolem, aby se tam neplet, tak samozřejmě. Malá domů lapa louma. A na mě se ohromněši jen, mojí mi to přešouple, a to jsem začal. Tohle to je, prosím, to je umělá růžička, to je umělá, ta se může vyprat a zahodit. Já ji taky neperu. A tohle to jsou růžičky do vlasu, víte, zase do vlasu, to jsou do vlásku. Vlastně do pleše, co to vreptám. Habla Espanol, habla, dostaneš hobla, dělando. Jsme si v minulých číslech vzali na paškál onen snobský manželský bonton magnifik, rádi bychom ukázali, že ani u nás tomu kdysi nebylo jinak. Poslouží nám archivní scénka Karla Tauše, jejíž název snadno přečtete na ohlašovací tabuli. Říkala to Anda, že muži jsou banda, ať to Ferda Vašek Nácek každému dá hned pár facek. Kdo srdce se vkrádá, pak na paní žádá pusu jako dáreček a sám ukradne věneček. Pospěš, Sicílko, nebo mi ještě ujede vlak? Všechno už je připraveno, milostivá paní. Snesu vám kufry dolů a můžete vyrazit na cestu. Bože, bože, Teodore, ty už zase chrníš. Manželka ti odjíždí na druhý konec světa a ty místo dojemného loučení chrápeš, jako když polena řeže Cílko. Ano. Nezapomněla jsi na noční košili. Pro Krista pána, milost paní, víte, že jo? No, to jsem si mohla myslet. Tak, Teodore. Milostivá, tady. Tady je. No. Trochu dírka, že? Neměla bych to trochu přištupovat. Ale ne, hoď do kufru a hotovo. Nošní košily se přece k nikomu nebudu obracet zády. Ha, to máte pravdu, milost paní. Teodore? Slyšíš, Teodore, žena
taky odjíždí. Dobře, dobře, teď ty se zas vrátíš. Oje, synik, já sotva zadržuju slzy, abych ti nedrásala srdce a ty si klidně řekneš dobře, dobře. Ježišmarja, jedeš půl hodiny lokálkou, za 24 hodin seš zpátky a děláš, jako kdyby jela na Kanárský ostrovy. A jestli si myslíš, že spím, tak já nespím, víš, já přemýšlím, moc přemýšlím. To bych tedy moc ráda věděla, o čem ty přemýšlíš. Jak víc penězla, aby jsme nepískali kudlu. To ty si vždycky pískáš, když víš, že tě nebudu mít na očích. Ale já taky nejedu do Monte Carla, ale za svou nemocnou matkou do Pišel. A nemyslíš si, že nebudu vědět o všem, co se tady děje? A běda ti, kdybych náhodou zjistila, Maria, tady... já myslím, že ti odjede vlák. No tak, pane. Já tě, ne? No tak, jo, všechny pozdravuji, no, měj se hezky a cílka ti to vzeme trošce, no. Nezapomeň na kanál. Ale dobře. A dej pozor na cílku, aby si nevodila do kvartíru šamstry. Ale bez starosti, o toho jsem přece tady já, ne? Až se vrátím. Bože, on už zase chrní. Teodore, po 10 letech zase trošku svobody. Tak a teď se musíme dát hezky do pucu, ne? Ježišmarja, je na mě něco nezapomněla? A nevrátila se. Tak, a teď musíme využít každé minutky. Tak! Milost, paní, už je fuč. Rád, to rád slyšíme. No, a teď to budeme muset hospodařit jen my dva. Já sama. Cílko. Co to vidím? Po tolika letech tvé oddané služby? Cílko, ty jsi vlastně šílená frešanda. Milost, pane, to neříkejte. Já se budu strašně stydět. Ale to, milost, pane, přece nech stranou. Ne. Teďka budeš možná muset převzít funkci manželky a to není jen tak lehká úloha. Ty. Milost, pane, co kdyby někdo přišel? Ježišmarja, ty rošťando, ty jsi nezamkla? Ne. To se musí zařídit, to se musí zařídit. Tak. A brána našeho ráje je zavřená, dovolíš? Jo, pane. Milost, pane. Vy jste takový divák. Já se vás začínám bát. Ach, není to vždycky tak snadné, políbit děvče v nadné. Však jednou, když pana to zkusí, potom už líbat musí. A srdéčko to moje hladné, teď už ne, smí být chladné. Neb kdo nevěří v muže, ten se zklamat může. Je čas, milá, uškubávat růže. A říjí. Krato Anda, že muži jsou banda, ať to Ferda Vlašek Nácek každému dát hned pár pacek. Kdo srdce se vkrádá, pak na paně žádá pusu jako dáreček a sám ukradne jedneček. Ne, milost, pane, ne! Ano, já jsem jiný. Co já jsem jiný? Manželka mě nerozumí, já jsem úplně jiný. No to vidím, milost, pane. Ano. Tatínek by si to nikdy nedovolil. Ježišmarja, co do toho zase potáš, tatínka? No, taky takový divo. Ano, no. Dovolíš. Milost, pane, ano. Já mám takový pocit, že někdo klepe. Ano, klepe. Klepe to srdéčko, ten lumpík rozmarný. Milost, paní. Ano, milost, paní. Cílko! No? No otevři, to jsem já, Angela od sousedů. Smrtelný potvín zrosil. Angelko, já nemůžu. Já jsem polosečená.
Hele, za minutku už možná budu slečená celá. Ne, to nevadí. Já jsem tu úplně sama. No jo, ale já ne, holka. Hele, Cilko, tak já přijdu pro jistotu až večír, jo? Da. Hele, Cilko, no. Jsi tam máš kadeta, co? Vysloužili ho. Jočno, vysloužili ho kadeta. Tak teď ten vysloužilý kadet to veme šturmem. Ty jsi talent. To jsi znamení tě zařídila. Když jsme to přestali, dnes mám plnou prkenici. Dej si, holka, dej si říci. Ježišmarja, to se zase buší. To jsem já, cukroušku, tvoje méduška. Méduška, pomoč nám hodně, Ježišmarja. Jak to se sem dostal? To je přece žárlivější než moje manželka. Cilko, Cilko, ho nevím to. Sem, ne, ne, počkej, už umiláčku! Počkej, já ne, ty! Už umiláčku! Již pádím! Už! Už to bude, ano, již pádím! Dorinku Broučku! Konečně jsem zase u tebe. Ježišmarja, jak jsi se sem dostal? Víš přece, že já jsem ženatý člověk. Stará láska, nerezavní. Ano. To je doba, co jsme se neviděli. Bože, tebe to manželství zdrblo. Ano. No ty jsi úplnej dědek, ale to nevadí. Já tě budu stále milovat, i kdyby jsi byl stokrát žena. Ne, děkuju pěkně, mně to stačilo jenom jednou. A jak jsi mě našla? Adresu přece už znám dávno. Ano. A protože, jak jsem zjistila, tvá manželka odfrbila do ten modíl. A jak to víš, že odjela? No jinak bych to přece nebyla, Dorinku. Jsem totiž právě bez angažmá, víš? Palky jsou teď na tom bledě. A tak jsem si řekla, budeš sám. Bude ti smutno. Tak tě půjdu trošku potěšit. To máš radost, víš? Víš, strašnou. Zůstanu tady několik dnů. Cože? Škoda peněz za hotel. A teď mě věk, mě dáš k čadičky. Dej mi k čadičky. Ne, ne, čadičky, čadičky, čadičky. Ježišmarja, ne, čadičky. Několik nohy, ježišmarja. Není tady, prosím, lékař. Už je naše vášnivá láska. Budeš mi šeptat douška, jako kdysi. Nebudu šeptat. Ne. Budeš chladit vlasy. Ne. Ne. Miláčku, kdyby si věděla, jak po tobě toužím. To pamatuješ, jak jsem tě musela přísahat, že jsi první muž, který mě obývá a líbá? Ano, to si pamatuju a přísahala si to na zdraví svého prvního dítěte. Ježiš, jaký já byl mezek. Mlč, Dorinku. Ne! Ty jsi měl přece děti vždycky rád. Ano, ale ne cizí. Co bylo, to bylo. Ne. Ož je naše vášnivá láska. Ježíš, proboha, ne. Ty mysoune můj malej, už budu patřit jenom tobě. Ne, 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 prosím tě, ne. My si s manželkou výborně rozumíme. Co to vidím? Je to, to vidím. Dámy, dovolte, abych vás představil. To je moje manželka a tohle je... Já jsem Meda Osvalda, kabaretní tanečnice Hvězda, prosím. Antonie Páleničková, když dovolíte. Toničko, já jsem jí říkal, že s těma kšandičkama to přehání. Si to vidím potom. Já ti dám kabaretní hvězdu, ty lumpe jeden. No, dámo, já nebudu vyrušovat, poroučím se. Pojď sem, ty kometo, ať tě zhasnu. Tak ty budeš ničit mé štěstí, mou lásku, co? Vy jste zničila moje štěstí! Co? Vy jste mi ho uloupila! Vyfoukala jste mi ho! Nemiloval jste mi ho! Tak, ale teď vím, co udělám. Co? Teodore? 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 Teodore! Teodore! Ven! Ano, velice rád, velice rád, ano.
Oklamal si nás obě. Obě? A proto jsme se rozhodli společně zemřít. Zemřít? Ne. Potrávíme se. A jedem. Ježišmarja, kam zase jedem? S Bohem. Za chvíli budeš mít v bytě jen dvě chladné mrtvoly. Probuď, dámo, co zamýšlíte, já mám dietu. Nic se nebojte, to je kafe. No, jenom aby. Chci se jenom přesvědčit, kterou z nás dvou má raději. Padneme obě na zem a až přijde, uvidíme, na kterou z nás se vrne zářkem dříve. To bude důkaz, běda lumpe, jestli se nevrneš na mě. Hodina naší lásky je sečtena. Hodina naší lásky je sečtena. S Bohem nevěrný milenče. Jo, to je dobrý. S Bohem nevěrný milenče. Ha, co to mé oko zří? Obě mrtvy? Probu, jsem vdovec. Jsem vdovec. Ale v tak mladém věku? Cilinko, pojď. Tak, a teď už nás nikdo nebude rušit. Honem. Bože, ten výdak! On tady měl ještě... Teď se prvé uvidíš, co to je, když někdo vstane z mrtvých. A říkala to Anda, že muži jsou banda, ať to Ferda vašich násek každému dá hned pár facek. Kdo se bude se vkrádá, pak na paně žádá, pusu jako dáreček a sám ukradne věneček. Raz, dva. Pusu jako dáreček a sám ukradne věneček. V tribuně našich hostů přivítáme dnes vokální a instrumentální skupinu, která má na repertoáru žertovné písně středověké, písně žáků, darebáků, takzvaný pražský folklor a mnoho různých veselých písniček. Z jejich bohatých zásob jsme vybrali tu, která má název Stará pana. Hudbu i text složil Jiří Traxler a také vám ji společně se svou skupinou zazývám. Zaspívá. Pam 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 pararam param pam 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 pararam param la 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 ta la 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 pam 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 pararam param. Byla jedna stará pana, měla mladou služku, spatřila jí jednou a na okusu je tušku. Jež to byla ostrovtipem nadána, napadlo jí služka myslí na pána, juch na pána. Pam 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 pararam param. Teď mu jistě smolí psaní, pana vsteky bledne, aby v noci přijel za ní, když nemůže ve dne. Povzdychla si, to je přece zoufalý, jak jsou dneska mladý holky troufalí, juch troufalí. Pam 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 pararam param. Pam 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 pararam param la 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 la. Pararam, param. Jestli jsem si dobře všimla, bystré moje oko je, vleze ten pán ze zatřimla do jejího pokoje. Rozhodla se, koňovi dám obroku a jim každému do zadnice po broku, juch po broku. Pam, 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 pararam, param. Náhle se v ní probudila nepoznaná touha, byla by jí zabudila, řekla si však ouha, já tu holku bez okolků zabiju. A večer to pak s jím milým zapiju, juch zapiju. Pam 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 pararam param. Pam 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 pararam param la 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 la. La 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 la. Tiriam pam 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 pararam param. A tak namířila pušku na to děvče mladý, na tu služku, co tu tušku okousala hlády, na tu služku, co tu tušku okousala hlády, okousala hlády, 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 hlady, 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 hody, hody, doprovody, dejte červený vejce, pam, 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 pararam, param.
přátelé, kdo z nás by nevzpomínal na nejkrásnější dobu našeho života, na dobu, kdy jsme se proháněli v krátkých kalhotkách, v krátkých sukenkách, pravda, na dobu našeho dětství. Jo, kdeže loňský sněhy jsou, vidíte, madám. No ale zbylo nám pár hezkých vzpomínek, jsem tam někde tady v mozečku, nějaká ta vědomůstka a hlavně, přátelé, anekdoty. A ty dětské, ty školní, ty mají svůj půvab pořád. A tak si poslechněte pár i dnes. Tatínek povídá Jiříčkovi, Jiříčku, mám pro tebe takovou zajímavou zprávu. Byl tady čáp a přinesl ti bratříčka, ale musíš být pěkně sticha, musíš si hrát, nesmíš křičet. Maminka totiž musí ležet. On ten čáp, jak ti toho bratříčka přinesl, tak jí klovl do nohy. Jiříček se chytí za hlavu a říká, Ježíš Maria, tati, takovej těžkej porod a teďka k tomu ještě tohleto. Paní učitelka se ptá dětiček, jak si kdo představuje Pána Boha. No představy samozřejmě jsou nejrůznější. Jeden si představuje Pána Boha jako krásného anděla, druhý jako vzrostlého silného muže a třetí jako dobromyslného vousatého dědečka. Přihlásí se malý Moricek a říká, prosím, paní učitelko, já Pána Boha viděl. On je takovej tlustej a má dlouhou bílou noční košili. Ale dí, povídá paní učitelka, kde jsi ho viděl? No, paní učitelko, já se takhle v noci probudím a vidím, jak tatínkovi do postele leze taková tlustá postava v dlouhý noční bílý košili. Tatínek se posadil na posteli a povídá, pane bože, to už seš tady zas. Malý Emílek chce od tatínka vědět, cože to je zasnoubení. Tatínek přemýšlí a pak říká, no počkej, jak bych ti to tak nejlíp, zasnoubení, no. Tak podívej se, to je tak, jako když na Vánoce by si dostal jízdní kolo a teprve na Velikonoce na něm smíš jezdit, no ale občas sem tam si zazvonit můžeš. S malým Jiříčkem bylo od narození všecko v nejlepším pořádku. Naučil se brzy sedět, brzy stál, brzy chodil, naučil se i způsobně papat, ale jeden malér tady byl, Pepíček neřekl od narození jediné slovo, jedinou slabiku. Ať se rodiče namáhali sebevíc, vodili ho po všech možných doktorech, nic nepomáhalo, Pepíček nepromluvil. Až jednou, to už mu bylo asi 6 let, rodina sedí shromážděna u stolu, na stole je polívka, a najednou Pepíček práskne do stolu a povídá, sakra, ta polívka je přesolená. Všichni strnou se, běhnou se k dítěti a říkají, Ježíš Maria, chlapečku, ty mluvíš, a proč pak si nepromluvil dřív? Načež Jiříček říká, až dosud bylo u nás doma všecko v nejlepším pořádku. V hodině hygieny pan učitel klade dětem otázku, co má člověk dělat, než jde spát. Děti jmenují všecko, že si má umýt ruce, že má jít pod sprchu, že si má obléknout pyžamo. Ovšem zapomenou na čištění zubů, ale pan učitel to vyžaduje a říká, no tak děti, no tak co pak dělá tatínek s maminkou, než jdou spát, no. Načež se přihlásí Moricek a říká, pro Krista pána, pane učiteli, mějte rozum, podívejte se, co dělá tatínek s maminkou, než jdou spát. Já to vím, vy to víte, ale řekněte sebe kriticky sám, je tohleto otázka pro druhou třídu obecní školy? A nakonec, přátelé, jedna úplně moderní. Je prosinec, ráno v 5:30, tma jako v pytli, zima, mráz, 10 pod nulou a ze šeřelou ulicí vede ospalá maminka dvě dětičky do mateřské školky. Chlapeček se nakloní k holčičce a povídá, holka zlatá, já už se těším do důchodu, to se jednou pořádně vyspím. No a tu poslední, tu uvidíte jako vždycky na scéně. Miláčku, řekni mě ale úplně upřímně, vezmeš si mě za manželku? Ale samozřejmě, drahoušku, jenomže
Dneska už to nebude, víš? Ne. Až zítra, jo? No, tak. Ne, zítra nemůžu. To mám poradu kvůli násilnému smilstvu. Cože? Jo, jo. Ale ve středu, poslouchej. Ve středu, ne, to nemůžu. To mám rozvodový řízení, víš? A ve čtvrtek mám stání pro svedení pod slibem manželství. Ježíši Kriste. Ale v pátek to taky nejde, to mám alimentační řízení. Jo. Ale v sobotu mám volno, to by šlo, ne? Miláčku, prosím tě, řekni mě, ale úplně upřímně. Ano? Co ty si vlastně zač? No co bych byl přece? No. Advokát. A? No. Advokát. V naší malé hithoupačce parodii uslyšíte píseň, která se těšila a stále ještě těší veliké oblibě u starších i mladších posluchačů. Je to pop skladba Johna Goldwella, čti dvojité L, a to dvakrát, která proběhla světem pod názvem Já líbám ručku vám, madam. U nás ji uslyšíte s jiným textem. Textař byl inspirován životním příběhem Josefa Becka. Tak jsem vám tuhle šel zvlám domů, najednou nevím, kde mám klíč od domu. Ní halíř v kapse, jen úzkost v plíci, my máme hrozně vzteklou domovnici. Abych to zachránil v té tmeně, spustil jsem na ní glanteně. Já líbám ručku vám, madam, dajte na hadr pryč. Já jim ten tuzer zejtra dám, vždyť já jsem ztratil klíč. Něžná jsou vaše nedbálka, vy jste má rusalka. Ona se do mě obula, oni jsou hezkej bambula. Víckrát jim takhle na křídu, otevřít nepřídu. Po schodech těžce škrábu se vzhůr, koukám naladit milou pozitur. V tom ve mně hrklo, co to má být, a žena moje ještě s lampou svítí. A v duchu svém už mlhavě vidím tu lampu na hlavě. Já líbám ručku vám, madam, tu ručku přehebkou. Proč šermujete mě, madam, s rukama nad lebkou? Podívejte se jen, madam, jak divně vypadá. Proč mlátíte mě do hlavy? Vždyť je to pro mě nezdravý. Člověk by neřekl do ženský, že je jak frištenský. Blížíme se zvolna k závěru dnešního přenosu a proto nemůžeme zapomenout na obvyklou aktualitu ze společnosti. Je stále ještě kolem nás plno chyb a nešvarů, že pro satirika jsou to doslova přátelé hody. A tak namíříme svůj šíp proti těm, jejíž pracovní morálka má vážné mezery, tedy přesněji řečeno, o tom hovoří naše scénka s názvem Seznamovací dopoledne. Dobré jítro, matičko, dobré jítro. Dobrý jítro. Tak už jsme tady. My s váma, paninko, že tak pozdě otvíráte. Přivezli mi pivo. Hele, pivo mají vozit buď pozdě v noci, nebo brzy ráno, aby se nenarušila prodejní doba. Já jsem ráda, že mi ho vůbec přivezou. No jo, ale k tomu přijdou pracující. Jo, a my... Já už tady dneska byl třikrát. To je vždycky doba, než vy ten svůj dancing otevřete. Já vám, líšky, nevěděl už nudou, co mám dělat, tak jsem začal dělat. No, no jo. Prosím. Vidíte, jaký tragický následky to může mít tohleto? Tak třikrát jako obyčejně, no? Moment! A dneska nám dejte třikrát dělnický Hennessy, jo? A hned ty tajtraliky do toho zazděte, ať se nezdržujeme. Kdo pak má narozeniny, pane? Každý den má někdo narozeniny, víte, co je na světě lidí? A hodnejch lidí, že? My bychom si měli dát na každého tajtralika, tak zrujnujeme plynulý zásobování, jo? Tak třikrát, jo? Jo, my totiž dneska čekáme novýho ředitele, víte? A chceme mu věnovat tichou vzpomínku, chudákovi malýmu našemu. Tak
Jak vy ho znáte? Vy jste se zbláznila. Známe. Dnes, kamaráde. Pánové, mně se zdá, že bych viděl. Jo. Tak já ti to pustím. Sakra. Jaký pas? A je. Ježišmarja, za co mě pán Bůh trestá? Ženu nebiju, děti na alimenty, rozumím, alimenty platím. Ježišmarja. Jak takhle kňučí, tak to má kartu jako řemen. Dávej pozor. Pardon, pánové, můžu? Ale odstup, satanáč, odstup. Podíváš se mi do karty a se mě změní v sedmičky. Odstup. Tak to je pořád plácání, kvůli tomu jsem přece mohl zůstat v dílně, ne? Hraje. Myslím tě, co bys tam dělal? Utrácel čas a mařil svůj vzácný talent. No, to já vždycky říkám, kdo umí správně licitovat, tomu by to mělo mít uznáno jako řádné zaměstnání a s razítkem v legitimaci. Že jo? Občance, no jistě, samozřejmě. Já si na to... Jo, to tam nedávejte, to je předem zabití. Sakra, kibic, drž hubu. Hrajeme snad za svý peníze, ne? O, pardon, peníze patří státu, pánové. Nám jsou jenom propůjčovaný kvůli oběhu. Ovšem, my si je musíme zasloužit. Vy mluvíte jako ekonom. Hele, já když slyším o těchto ekonomických aspektech, tak si vždycky beru dovolenou. Hele, fešáku, v kartách ekonomika neplatí. U karet se musí myslet, mladoče. Pánové, 107 v kulích. Výborně. Ambo jambo. Sem a tam. Sakra. Chlapče, to je flék jako Brno, to ti ani čikuli nevyčistí. Pánové, počkejte. Já to beru zpět. Já hraju stovku zelených. Co to? Počkej, neblbni mi mozek, hlásil si kule, ne? No, počkej, co bych ti blbnul mozek? Hlásil jsem kule, jenomže to jsem si nepodíval pořádně do karty, teď vidím, že by to byl nesmysl. No, to je, u karet se přece, co se řekne, tak to platí, ne? Ježiš, tam žádný takovýhle. Počkej, já ty kule nevyhrám. No právě proto ti dávám flék. Kruci, to ten dnešní den začíná krásně. Já začínám prohrou, to je jasný. A tak nevěřte hlavu, všecko špatně k něčemu dobrý. Nebudete mít štěstí v kartách, tak budete mít štěstí. Jo, vlastně, třeba... pane, já jsem 20 roku ženatý a ženu mám, že by mi mohli zavidět i tíhle lidožrouti. No tak vlastně třeba ne, že jo, ale v práci. Hele, umíš plavat? No jistě. Tak plav. Tak seděl jsi tamhle, tak plav. Promiňte. To je neuvěřitelný. Dříve kibic mluvil jenom do karet, jo? Dneska kecá do všeho. A sedí na pažitě a dělá tu. Jo, tak to mám jedný obnošený spot. Tak. A ty máš celý měsícový. Bych prosil tu desítičku. A přes dvě vesničky. Kruci, ono je to rozložený jak volomoucký sírečky. A teď ho šťoukneme trochu do boku. Tak, šup, pojď. To je moje, pánové. No. A jeden. A 20. To taky máme. Přiznám. Zelený. Taky. Jo. Kule! Ano! Srma nazad! Kapita! Jo, jaká bytost sedma! Andu, to čepu, vy z toho polita nepadlo! No jo. Tak, prosím. Děkuji, a vy si nedáte nic? Možná až později. Teda takovýhle štangasty to mám nejradši. Dá si jeden utrápený párek, ukradne hrst párátek a popíše 3 stránky k ní stížnosti. Hele, jedno z paní, dejte si na mě jednoho tajtrlíka. Budu mít dneska lajer, tuším to. Ale kde pak, pane Barbora, za chvíli budou sračiny. Hospoda bude tady plná k prasknutí, to bych tam pěkně lítal. Ale tak jeden tajtrlík vás nezabije, prosím. Jo, tohle já znám. Jeden tajtrlík a pak byste... Chtěl buchví, co? Tak sakra, jemu spadí, když už jste to takhle nachousla, ženská jste ještě štrám, což pak o to, že jo? To byste museli přijít takhle v sobotu dopoledne, to tady není ani noha. V sobotu, jo. Když je volno, jo? Když já jsem v největším fofru, jo? Kamala, pane, že jo? Se stejným. Je tady nabito, že jo? No bude, když všechny fabriky okolo jedou naplno. Hele, pánové, tak na toho novýho ředitele, jo. Ať nám tady nějaký ten den vydrží. Tak, nazdar. Pepo! Co je? Pepo, pojď hodit do fabriky! Co se stalo? Snad tam není revize. Ale čálko, ne, Toča má svátek a hodila nějaký flašky do placu, tak je po tobě scháňka. To je slyšíte, co? Pánové, povinnost volá tamhle pan Rada, ten to veme tady za mě. Víte, pane Rada, račte se tady posadit. Pardon, přece byste nás tady nenechal.
Vy půjdete naproti mazat deku a my tady za pár šupů budeme mastit filky. No pánové, jdeme taky, ne? Já nevím, jak si to představujete, fabrika přece není žádný holubník, člověče. Jak to? Ovšem z vaší řeči jsem vyrozuměl úplně něco jiného. No ale nakonec to je fuk, pánové. Já vás skutečně srdečně zvu, pojďte. Počkej, počkej. Prosím. Co ty seš vlastně zač, co? Jo, pardon, já jsem se ještě nepředstavil. No. Promiňte. Já jsem Jirásek. Jo, tak Jirásek. No tak to já jsem Palackej, to je Jungmann, Čelákovskej a to je Božka Němcová. Ale já jsem nový ředitel od naproti. A co děláte tady? Pracovní době. No, jak říká kolega, v pracovní době, proč nejste v ředitelně? Já jsem chtěl poznat více lidí z provozu najednou, tak jsem raději zašel přímo sem. To víte, letitá praxe. Jirásek. Jungmann. No co koukáš, Máňo, utíkej, Máňo. Toto Tonča slaví. Slyšel jste co? Já nevím, jak si to pane řediteli představují, víte? V pracovní době a oni bych slavili. Ano. Gentleman nemerituje, gentleman platí, že? Pánové, dohrajeme to u mě v ředitelně. Ano, prosím. Stačno, buďte tak laskava, pojďte se. Podíváme. No to jsem z toho FL věk. Já toho Jiráska neměl rád ani jako povinnou čerbu. Hergo, to jsou poměry. Dneska už ani v té hospodě si člověk není jistý. Vážení přátelé, nic netrvá světě věčně, ani láska k jedné nebo i několika slečnám. Proto bohužel musíme končit a závěrečnou písničku už bohužel neuslyšíte. Ne, prosím, vy tady v sále ano, ale vy doma u televizoru bohužel. No tak, abyste neřekli, že jsme takový, tak prosím, samozřejmě, tak výjimečně ji uslyšíte také, ale potom, prosím, hned na kutě. Nebudu zpívat já, bohužel, ale bude zpívat zpěvák neméně dobrých kvalit, abych řekl, v některých niancích dokonce lepších kvalit. No, ale ano, Josef Zíma. Dobrý večer, krásné dámy, dobrý večer, vzácní pánové. Myslím, že je na čase, abychom i my zde v kabaretu U zvonečku obrátili pozornost k určitému druhu umělecké činnosti, která se zove striptýz. Tato vskutku lidová zábava je hojně rozšířena téměř po celém světě a pronikla i do nejzazších koutků naší drahé vlasti, kdy přímo v polední přestávce při žňových pracích mezi kombajny předvádějí české umělkyně krásu bez závodu. A babičky, nestačí dědouškům zakrývat oči. Na to se, Lojzíku, nekoukej, máš doma! Ale neračte se znepokojovat, tady na tomto pódiu se nikdo svlékat nebude. On by to byl taky dost otřesný pohled, jak se tak dívám na ty figury, co prosejí o pomoc. Tak to raději necháme jenom do té písničky, jejíž referenci doufám zaspíváte všichni s námi. Já vás naučím text, je to velmi jednoduché. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, já jsem se bál. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, co bude dál? A to je vše. Pane kapelníku, hrábněte prosím do toho klimprkastlu. A takhle to vypadá i s melodií. A hej, Láry, Láridon, Holádrion, já jsem se bál. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, co bude dál? A teď všichni. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, já jsem se bál. Všichni zpívají. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, co bude dál? Jdu takhle ze šenku kolem rybníka, potkám majolenku, něco si svlíká. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, já jsem se bál. Malá, a že by chvilenku se mnou postála. Hej, Láry, Láridon, Holádrion, já jsem se bál. Kameramani taky zpívají. Hej, Láry,
sukínku, panenka zvedá, jen prej na chvilinku, ke mně si sedá. Hej, lari, lari, don, polad, milon, já jsem se bál. Hej, lari, lari, don, polad, milon, co bude dál? Sundá si košilku, prej kvůli zdraví, a že si na chvilku hajnem do trávy. Hej, lari, lari, don, polad, milon, já jsem se bál. Číšníci, servírky! Hej, lari, lari, don, polad, milon, co bude dál? Jak si s ní já nevím, já si myslím, že se říká v nejlepším cesta, že už bychom tady mohli... Zvědavý. Vy si vážně přejete, abych zpíval dál? Ale to se na to podívejme. Prosím, je to na vaše riziko. A! Jak si s ní povídám, trávě na hrázi, prosím mě, ať jí dám to, co jí schází. Hej, lari, lari, don, holadri, don, já jsem se bál. Hej, lari, lari, don, právě to, co dávno hledá, dále to dueto zpívat se nedá. Hej, lari, lari, don, polad,